Hezký den, milí čtenáři. Ráda vám představím 27. vydání týdeníku Jalovec, který se již dlouhodobě těší vaší přízni natolik, že jsme se rozhodli do něj vkládat obsáhlý televizní časopis. Zde najdete nejen programy mnoha televizních stanic, ale také spoustu dalšího opravdu zajímavého čtení. To pochopitelně naleznete také na vlastních stránkách týdeníku Jalovec. Dočtete se, jaké jsou možné příčiny a důsledky expoze v areálu bývalé zbrojovky, proč gurmáni obléhali Rožnov, kolik set parkovacích míst přibude na Vsetíně a proč chce vyhlásit starosta Valašského Meziříčí referendum. Sportovní část vám podá podrobné informace o parádních úspěších rožnovských trampolínistek a vsetínských nohejbalistů. Samozřejmě, jako vždy pro vás Jalovec připravil bohaté stránky z kultury pro prázdninový či dovolenkový oddych. Hezké letní dny s týdeníkem Jalovec vám přeje Aneta Blahová. Je dokázané, že děcka, které čtou Jalovec, nezlobí já. A když, tož menej. Jalovec vychází každé úterý.